Kam se to nese? Už běžím. Ty nikdy nesklameš. Snažím se. Ošak, počkej, ještě tomu něco chybí. Já se vrátím, jo? Jo. No, co se tady krucinál dělo? A kde máš, pro co jsi šel? Já bych nám rád přinesl, pro co jsem šel. Avšak nemohu, protože tam je úplný prd. Pojď se na to, prosím tě, podívat. Tak, jáčku. Cukroví, klobásy, dvě lambe piva. Kde to je? Toť otázka. Nedával to třeba někam jinam? Kam jinam, hele. Já na rozdíl od tebe si opravdu dobře pamatuju, kam co dávám. A zejména si opravdu dobře pamatuju, že předevčírem jsem sem skládal ty dvě lahve. Když já nevím, jestli včera, jak jsi byla s svýma kámoškama na baráku, jestli se to tady všechno vychlastali a vyšarali. Já jsem tady od což fakt nic nebrala. Nic nebrala, dobře. Takže ty si osobně myslíš sama za sebe, že já si přijdu, nakousám si a švihám to zpátky. A tak to bude třeba myš, já nevím. Takže myši by podle tebe zebrali ty zatracený dvě lahve piva. Často vychlastala, ani o tom nevíš. Hele, nebudem se teď o tom dohadovat, ale jedno je jistý, že samo se to nevypařilo a někde to být musí. Zlato, jsem si ti chtěl jenom omluvit za to, jak jsem tam dneska na tebe v tom sklepě vyjel. Jsem byl jenom rozčílen z té celé situace tam. V pohodě, nic si z toho nedělej, cukroví brzo napečeme a pivečko taky bude. No, pivečko. Ale prosím tě, mě to tady o ten princip toho, že jako tu není cosi v pořádku. Že není normální, že se nám ztrácí věci a ačkoliv dnes to byla malichernost, tak není vyloučeno, že příště nás to třeba zrujnuje, taková příhoda. Jež fakt. Paranoidní, prosím tě. Člověče, jak je pak paranoidní? I tobě snad musí být jasné, že to není normální, že se tady toto děje. To určitě. No, tak tobě je to evidentně úplně šumák. Úplně šumák ti to je. No, každopádně obraťme list. Taky si říkám, kdy už konečně zasněží, takový teplo dneska. Ale... Tohle by tě mohlo zajímat, koukej. Co pak?
jen podívat na to, co mi tam chybí, abych se rozčílila. Jsem moc zvědavá, jak se budu zlobit. No samozřejmě, to není možné, zase mi chybí to moje pivo. Plechovce, párky dietní, sušenky jsem tu měla ještě. Ještě jsem tu měla skovanou pechérovku malou. A teď se jdu podívat, no ty moje tajné sušenky mi chybí. Tak já to nechám. Chápu, že v dnešní době se ztrácí. A já to udělám tak, že ty pěkné věci si budu skovávat, aby mi je nikdo nebral. Tak já nevím, jestli to nebude dobrý. Už si nevím, radí. Hlídat to musím, no podívejte se. Tady mám ovoce, tady mám pivo, tady mám pecherovku. Ještě to, abych si sem dala ještě ty párky s chlebem, no to snad ne. Co na to říkáš, sestro, co mám dělat? Sestřičko, nevymýšlíš si takhle? Ne, nevymýšlím. Já ti to neberu. Já ti to neberu, tak budeš si muset pořídit psa nebo lednici na zámek. Ach, paní Jarmila má sice jasno, ale já opravdu nechci do konce života schovávat své žrádlo pod polštářem. Takže, co mi radíš? Hele, já tě chápu, já jsem tohoto taky ještě neviděl. No, to asi ale buď si tam hod nějaký alarm nebo nějaký kamery. Nebo ještě jedna možnost je tenhle ten lokátor. Ten strčíš do klobásy a přesně budeš vědět, kde ta klobása je. Čekej, takže chceš říct, že já se to třeba spojím jako s telefonem? A přesně uvidíš lokaci toho člověka, který ti tu klobásu ukrad. Jestli si myslíš, že se začne něco dít, zrovna když se díváš, tak si na omylu. Já mám svýho času dost. Já klidně celou noc tady to budu pozorovat, abych na tu lumpárnu přišel celou noc. To si zapiš za uši. No. Stávej! Honem rychle vstávej! Honem rychle vstávej! Koukni se na to! Koukni se na to! Dávej si majzla, už se skoro blížím. Musíme tam. Já se bojím. Prosím tě, lásko, na strach tady teď není čas. A teď to muslimu můžem přijít na kolo. Nechtěl bys že zavolal policii, co když tady nebude? Prosím tě, co já bych asi tak s ním měl řešit. Nám se to ztratilo, tak my si to taky vezmeme zpátky. Pojď. Seber odvahu. Tady jsme přímo v tom. Tak pojď, týdelní šmejde! Vystup na světlo! Nekřič, prosím tě.
teď. Teď tady budeš hrabat. My budeme oba dva tady hrabat. Někde to tady musí být. To ti říkám. Čert by v tom byl, aby to tady nikde nebylo. Čert by v tom byl! Ty vole, to je kravina. Co to? Takže, jestli tomu dobře rozumím, tak nejsi zrovna příliš výřečný, co? Říkáš mu to moc složitě. Však on moc dobře ví, vychcanec jeden. No vidíš, a mě zajímá, je vás víc? Tak sám by to určitě nesvěd. Ty nekecej. Žijí v tom lese co ty? Dobře. Jste pěkní zloději, víte o tom? Neříkám, že já jsem zrovna kdo ví jaký svatoušek, ale to, co předvádíte vy, to je krapetý nálika. Dej si ty nohy před sebe, když s tebou mluvíme. Tak hele, aby bylo jasno. Ty sezveš všechny ty svý kamarádičky sem k nám a promluvíme si. A jestli se na to vyprdneš, tak počítej, že já přijdu a proleju vám ty vaše nory benzinem. Kaput, rozumíš? Kaput. Rozumíš? To jsem rád. Slyšíte mě? Tak. Sešli jsme se tady teď proto, abyste nám dvou ukázali, co kromě kradení ještě dalšího umíte. Vidíte tady tu hromadu? Jistě víte, co vás teď čeká. Pojď se radši něco podívat, jo? Pojď sem. Koukni. Jak si můžeš všimnout, náš soused chodí domů vždycky s plnýma taškama. No a co?
No, tak mě napadlo, že když tu je taková ta situace, jaká tu je, když tu máme ty možnosti, že bychom si od něj trochu nadělili pod stromeček. Myslím, že lepší Vánoce jsme si skutečně nemohli přát. Co pak se děje? Ale co ti ostatní? Sestřičko, ta polívka se vůbec nedá jíst. Teď je to samá voda, nemáš tam mrkev, nemáš tam cibuli. Co se zase stalo? Sestřičko, ty dobře víš, že bych ti přilepšila a že bych všechno nakoupila. Ale všechno pořád mizí, já už jsem strašně zoufala. Tak sestřičko, byla jsem v té kuchyni a všechno jsem tam viděla. Všechno tam bylo, tak prosím tě, dojdi aspoň pro tu sůl. Ať se najíme. Dobře. To se stal zázrak.